Černý koně vyváděj, už jim stroje. Přijď si užít poslední akci tohoto léta na lední parket do Strašova u Přelouče. Skupina Komunál má pro tebe speciální dvojkoncert v pátek 6. září. Pozor, začínáme netradičně už v 18 hodin setem pro věrný fanoušky. Děti mají vstup zdarma. Hostem večera je kapela Řemen. Vstupenky koupíš v síti Ticketportál a pro děti je připravena soutěž o nový kolo. Tak přijď v pátek 6. září od 18 hodin do Strašova u Přelouče na Komunál. Víc na www.letniparket.strašov.cz. Černý koně vyváděj. Přijď si užít poslední akci tohoto léta na lední parket do Strašova u Přelouče. Skupina Komunál má pro tebe speciální dvojkoncert v pátek 6. září. Pozor, začínáme netradičně už v 18 hodin setem pro věrný fanoušky. Děti mají vstup zdarma. Hostem večera je kapela Řemen. Tak přijď v pátek 6. září od 18 hodin do Strašova u Přelouče na Komunál.